Zjistili jsme, že mnozí manažeři se takového modelu drží proto, že za svůj úkol považují především zajistit svým lidem pohodlné, jisté a stabilní podmínky proto, aby se jim snadno pracovalo. A někdy možná i proto, aby své manažery uznávali nebo aby je měli rádi. Našli jsme ten vzorec v organizacích tak často, že jsme si pro něj postupně vytvořili název manažer záchranář. V takto definované roli manažer na sebe bere všechny obtížné úkoly, především rozhodování se všemi jeho reálnými rizikami a nejistotami, v pevném odhodlání svým lidem pomoci. Se zlou se ale zpravidla potáže. Jeho nebo její zlatíčka, mu nebo jí, plody jejich někdy až urputného úsilí dobře rozhodnout, nevděčně omlátí o hlavu a dál si jedou po svém. Paradox? Absurdita? Nebo jsou to opravdu pacholci nevděční a neodpovědní? Ale ne. Asi nejčastěji toto smutná situace vyplyne z toho, že ti, jichž se rozhodnutí týká, zpravidla nemohou pochopit jejich smysl, když jim prostě sdělíte výsledek svých vlastních úvah.